ultrazvukové vyšetření nabírá na obrovské důležitosti z hlediska diagnostiky a léčby. Velmi se o něj opíráme a je na něm založený vlastně veškerý screening nebo screeningová vyšetření, která se v těhotenství provádí. Dobrý den, mé jméno je Petr Kolek, jsem gynekolog a porodník a v dnešním videu si povíme něco o ultrazvuku v těhotenství. Řekneme si o ultrazvukových přístrojích, o jednotlivých vyšetřeních v průběhu těhotenství, co všechno se dá odhalit, jaká jsou screeningová vyšetření a jestli si můžete připlatit nějaké další nadstandardní vyšetření, jako třeba fotku 4D vašeho miminka. Ultrazvukový přístroj je taková velká krabice, z které vedou dráty, kabely a jeden z nich je ultrazvuková sonda, v které je takový krystal, který vydává právě ten ultrazvuk. Ultrazvuk, tak jak už ten název napovídá, je vyšší frekvence zvuku. Takovýho zvuku, který lidský ucho už neslyší. Je to nějaká frekvence, která projde vaším tělem, odrazí se od tkáně, záleží na tom, jak ta tkáň vypadá, jestli to je tekutina, jestli to je kost, nebo sval, nebo nějaký orgán. A od každého toho rozhraní se odrazí. A ten krystal, ten přístroj v té sondě dokáže rozpoznat tenhle ten signál a v tom přístroji ten počítač vám to složí do toho obrázku. Takže to je ultrazvukový přístroj. Co dělá z naší tkání? Máme se bát vyšetření ultrazvukem? Myslím si, že to je taková pověra, že ultrazvuk nám něco může dělat. Jediný, co ultrazvuk může dělat s našimi buňkama, je nepatrně zahřát. Ale to byste ten ultrazvuk museli na něm ležet tak týden, aby se to vůbec jako nějak projevilo na vaší tkáně. Takže z hlediska té bezpečnosti je to vyšetření naprosto bezpečné a ani vám, ani miminku nic nehrozí. Jak se ultrazvuk provádí? Záleží na fázi těhotenství. Na začátku těhotenství je to vaginální ultrazvuk, vaginální sondou, která se zavádí do pochvy. Je to z toho důvodu, aby ten krystal, který vydává a přijímá ten zvuk, byl co nejblíž té děloze, co nejblíž tomu vyšetřovanému embryu, aby jsme ho dobře viděli. Zhruba od 12. týdne se začíná vyšetřovat abdominální sondou, ta se přikládá na břicho, vždy je potřeba tam aplikovat gel, to je inertní gel, který nemá v sobě žádnou chemikálii, je to jenom vlastně navázaná voda, která nám vlastně ruší to rozhraní mezi tou sondou a kůží. Tak proto budete mít na sobě vždycky spoustu gelů, protože nám to umožňuje lépe vidět to miminko. Další teda vyšetření už probíhají abdominální sondou a 3D nebo 4D vyšetření, později se vyšetřují takzvanou 3D, 4D sondou. To uvidíte, taková velká, taková macatá sonda, kterou ten lékař nebo sestra používají. Dělá trošičku takový jiný zvuk, protože tam ten krystal se maličko pohybuje a tím, že ten obraz se skládá vlastně ze dvou částí, ze dvou vysílaných signálů, tak se to skládá vlastně do plastického obrazu. To je jak když natáčíte dvouma kamerama. Ten 4D, to je vlastně čas, to znamená, že my jsme schopni to sledovat v čase. Takže v ideálním případě, když podstoupíte 3D ultrazvuk, tak vidíte plastický obličej vašeho miminka a když zapnete 4D ultrazvuk, tak vidíte i vlastně, jak se to miminko hýbe v tom pohybu. Tohleto vyšetření je víceméně komerční pro to, abyste měli fotku miminka, jak vypadá prostě plasticky. Někdy se to používá i k diagnostice nějakých vývojových vad, jak vypadají dutiny srdeční, jak vypadají další vývojové vady, rozštěpové vady a podobně. Co se týče nějakých specializovaných center, tak na to většinou bývá navázán váš gynekolog, který se o vás stará a pokud není v jeho silách anebo má nějaké podezření na nějakou vývojovou vadu nebo nějaký problém, který je ultrazvukem odhalitelný, tak vás pošle do nějakého specializovaného centra, kde budete vyšetřeni těmi nejkvalifikovanějšími pracovníky. Jaký vyšetření v těhotenství provádíme? Víceméně to začíná právě vaginálním ultrazvukem na začátku těhotenství, kde diagnostikujeme těhotenství, zjistíme vitalitu plodu, jestli nám roste. A tyto vyšetření bývají většinou jedno až dvě, dejme tomu třeba šestý, sedmý týden, kdy zjistíte, že vynechali měsíčky, zjistili jste, že jste těhotná, přicházíte na první kontrolu. Tak provádíme vaginální ultrazvuk, kde diagnostikujeme těhotenství. Další těhotenský ultrazvuk už je vlastně prvotrimestrální screening, který jsme rozváděli v jiném videu. Prvotrimestrální screening se skládá z několika částí. Ta největší část je právě ta ultrazvuková. Tím ultrazvukem zkoumáme na tom miminku určité
znaky, které to miminko vykazuje, ať už je to šijové prolesnění, což je takový otok na zátylku, kůstka v koření nosu, srdíčko, různé průtoky cévami a tak dále. Takže to jsou informace, které potřebujeme vědět. Jestli miminko nemá nějaké rozštěpové vady, páteře, břišní stěny, jestli má v pořádku končetiny. To všechno jsme schopni vidět vlastně už při tom prvotrimestrálním screeningu. Tento screening není hrazen z veřejného zdravotního pojištění, takže pacientky si ho musí hradit. Tady v Praze je to průměrná částka asi 1500 korun za to vyšetření. Pak si většinou vezmeme pacientku v 16. týdnu, je to zhruba po měsíci od toho prvotrimestrálního ultrazvuku, kde jenom zkontrolujeme vitalitu, to znamená, jestli je plod podživý, jestli nám dobře roste, což není povinné vyšetření, není v doporučených postupech, ale většinou to tímto způsobem kontrolujeme, protože nemáme vlastně jiný způsob, jak ověřit, že to těhotenství se správně vyvíjí. Další ultrazvuk už je screeningové vyšetření ve 20. týdnu, které probíhá někdy mezi 20. a 22. týdnem těhotenství, kterému se říká podrobné morfologické vyšetření plodu. Teďka nově máme pro toto vyšetření takové dvě terminologie. Jedna je screeningový ultrazvuk ve 20. týdnu, to je vyšetření hrazené pojišťovnou, a druhé nehrazené pojišťovnou, podrobné morfologické vyšetření plodu, kde to miminko zkoumáme daleko podrobněji a zjišťujeme všechny morfologické odchylky, které by tam mohly být. Zase ten nehrazený výkon si pacientka platí zhruba 2000. Ten na pojišťovnu ale je omezen nějakým časovým limitem. Není tam podmíněno certifikace toho lékaře a tak dále. Takže je to jenom o tom, co si zvolíte, ale vždycky bych doporučoval to podrobné morfologické vyšetření si připlatit. Další ultrazvuk většinou provádíme 24. až 26. týdnu. Zase jenom ověřujeme, jak miminko roste. Spojujeme ho s nějakou prenatální poradnou, kde ale zase není nic povinného z vyšetření v rámci ultrazvuku. A pak přichází až 30. týden, kdy je zase ultrazvukové screeningové vyšetření plodu, výkon hrazený pojišťovnou, kdy kontrolujeme, jak se plod vyvíjí, jak roste, zjišťujeme jeho váhový odhad a kontrolujeme plodovou vodu, placentu, tak dále, celkový jaký vyšetření. To je vlastně poslední povinný ultrazvukový vyšetření. Dnes zase v poslední době zavádíme ultrazvuk ve 36. týdnu, kde se zhodnocují už rizika k porodu. To znamená zase váhový odhad, doplerovské vyšetření, což je vyšetření průtoku krve pupečníkem, kde vlastně hodnotíme, s jakým odporem protéká krev placentou, s jakou silou musí srdce toho dítěte pumpovat tu krev přes placentu, což nám taky může říct mnoho o kvalitě toho těhotenství. Sledují se i průtoky krve v mozkových tepnách a zase jsou to nějaké známky toho, jak tomu miminku se daří. A na konci už vlastně přichází poslední ultrazvuk, a to je vlastně příjmový ultrazvuk, když přicházíte do porodnice, kdy hodnotíme, jak miminko leží, jak je velké, kolik je tam plodové vody, aby jsme věděli, co očekávat při porodu. Takže to je v kostce nebo v rychlosti to, co vás čeká v průběhu těhotenství. Ty povinné vyšetření jsou vlastně pouze 20. týden a 30. týden, to je, co hradí pojišťovna. Doporučuje se prvotrimestrální screening a doporučuje se to zhodnocení rizik v 36. týdnu. Pokud se rozhodnete, že žádný ultrazvuk nechcete, nikdo vás k tomu nemůže nutit, můžete být sledována vlastně podle metod, které byly původně před objevem ultrazvuku nebo před tím, než se začal používat ultrazvuk v porodnictví, ale přijde mi škoda nevyužít tyhle ty možnosti, která je úplně bez rizika pro vás i to miminko, a získáme z něj spoustu informací, jak se to miminko vyvíjí a jak bude vypadat po porodu. Děkuji za pozornost, přeju hodně štěstí při každém ultrazvukovém vyšetření a těším se na vás u dalšího videa. Modrý koník.cz, web, kde si maminky pomáhají.